Hanc díky tomu Litvínu vyhazuje. Mohl vystřídat. Hruška. Společně s Holejskem se dostali za modrou čáru. Hruška. Kováčik a Hanslíka vyhnal do střední třetiny. Hanslík už nevěřil, že Kováčik tenhle ten manévr zvládne, a tak vlastně co uval. Je zajímavější situace Zohorna. Kometa přeci jenom využívá přesilovku, i když si myslí, že ta Zohornova přihrávka skutečně mířila na druhou stranu a že tam byla sražená. Těžko říct, jestli to bylo sražené, ale spíš bych řekl, že to Zohornovi nevsedlo. Překvapilo to i Pavla Francouze, který taky čekal přihrávku. Já si myslím, že většina lidí tady v hale, soupeři i spoluhráči, čekali přihrávku. Ale Zohornovi ten puk tak divně sjel po čepeli hole, nebo jestli tam byla teč, ale mně se teč moc nezdála, možná padající hráč, že by se do toho vložil. Možná brusle? Ne, tak ono to šlo čistě, pod bruslemi, takže čistě, ale pod bruslemi padajícího obránce. Rozhodně šťastný gól, ale Kometa si tou aktivitou tenhle ten gól svým způsobem zasloužil a tam byl úplně volný Hruška. Litvinov se soustředil hodně na něj, i Pavel Francouz udělal zákrok, jako by měla přijít přihrávka, a ten puk mu proklouzal pod betony. Také domáci střídají, střídal Litvinov. A teď trošku problémy, tam se málem ztrasili Zohorna s Kubošem. Hruška, Malec, Kometa hraje ve čtyřech, teď úplně dobrovolně. Všimli na střídečce Komety a Korejs naskočil na led, takže teď už zase v pěti, Malec, jeho ráda! Malec trefuje horní růžek Francouzovy branky. Nevím, jestli tam nebyla nějaká teč, asi ne. Nic to není jiný na tom, že Kometa využívá po druhé futání přesilovku. Na teč to nevypadalo, ale hlavně to bylo hodně zvláštní střídání. Korejs na ten let šel tak váhavě, jakoby ještě přepočítával, jestli tam vůbec má jít, nemá jít. A nakonec se Kometě podařila ta přesilovková kombinace. Korejs místo toho, aby byl na svém místě před brankou, tak přihrává Malcovi. Před bránou místo něho Hruška se Zohornou tam udělali takovou slonu před Francouzem a Francouz nestihl zareagovat. Hruška netečoval, Hruška jenom ustoupil a Malcova střela trefila síť. Krásná rána, do které se Malec opřel. Prosto čistě prošla až do sítě Francouzovy branky. Takže pro slovenského obránce, který stále musí schovávat své zranění v obličeji pod ten celoobličejový kryt. Je to druhý gol v letošním playoff. Druhá využitá přesilovka brněnské Komety nejenom v dnešním utkání, ale také v celé semifinálové sérii. Ručinský společně s Hanzlem v útočném pásmu. Obešel Čermáka, ale Petružálek dostal potouč na hokejku a snižuje na 1-2. Jako Petružálek je prostě střelec. Teď si nejsem vůbec jistý, že chtěl střílet, protože tak, jak on střílí, tak tohle nebyla jeho střela. Taková ta typická, spíš mi to přišlo, že ještě přistrkoval ten puk pod sebe, že ten puk byl sražený za Čiliaka. Uvidíme v tomhle případě. Tady chtěl Hanzo přihrát Petružálkovi, on jim věděl, byl zablokovaný, nakonec mu ten puk přistrčil Kuboš. A ten puk, nevím, jestli Petružálek střílel nebo nestřílel, v každém případě byl tečovaný. Tam ten obránce, který poklekl, tak ten puk takovým panáčkem poslal tam střílel jako beton. Tam nejprve Kuboš přistrčil puk Petružálkovi a potom to byl Malec, který tam poklekl a o jeho nohu se ten puk zvedl. Myslím, že máš pravdu, že Petružálek tentokrát hledal Hancla, který si zjížděl před brankou a snažil se. Hancel tam byl úplně sám u té levé tyče. Burian, Vondráček, dobrý tandem. Ještě Vondráček zpátky u puku a Kubošova rána. Kometa vede 3-1. Francouz se zlobí, protože před ním stál Burian, nevím, jestli tečoval, nebo jestli jenom překážel Francouzovi jenom, že celý ten konflikt byl podle mého před hranicí brankoviště, takže rozhodčí to možná ještě prodiskutují, ale gol by měl platit. Tak
Tak my máme výhodu, že to můžeme rovnou i zkontrolovat. Zdravíme Buriana, jestli se dostane do brankoviště, no ani náhodou. Ne. Francouz byl před brankovištěm. Burian prostě přejížděl před Francouzem, ten se chtěl vyjet. Tohle nebyl faul, nebyl to důvod k neuznání branky. Takže v případě výborná rána Kuboše, který se rozjel a jak jel proti tomu kotouči, tak se vložil do té rány. Navíc ten puk byl tečovaný. Hned první litvinovský hráč, který se snažil blokovat ten puk, lehince tečnul, o to měl Francouz těžší. Častek Litvinovu utíká hrozně rychle. Ani ne minuta a půl zbývá do konce třetí třetiny. Ručinský ho nahození od modré čáry, které Hýpl tečoval. Hanzl. Králíček, který přišel na led. No a tady je velká šance pro Brno a je to definitivní pojistka dnešního vítězství z hokejky Káni. A velkou práci nám odvedl Lučekal, který vybojoval ten souboj u střídačky, potom ještě zblokoval nahození, přikopl puk do středního pásma a tam už si Káňa zařval, že chce ten puk nahůl, protože dočekal byl bez okejky a těžko by mohl dávat gol. A ještě jednou dočekal jeden dobrý zákrok, druhý dobrý zákrok, vypíchnutí kotouče a přenechání puku Káňovi. Tohle to je jednoznačně Dočekalova práce. Tahle semifinálová série ještě ani zdaleka nekončí. Planeta Brno vede nad Litvínovskou Vervou 4-1 a minutu 10 sekund před koncem třetí třetiny a to uzří zápasu. Je jasné, že se bude hrát i v Litvínově.